Sus, Ne ist es ne dadurch? Karte. Aber dann würde ich mir eine Karte. Tak se tady namalovala nějaký košík s ovocem, nevím, jak to maluje, je to divný docela. A Tereska tady jde něco namalovat. Vidíte tady. Jasně. Jen tu sednu pořádně a jdu malovat. No. Tak my zatím vykouzlíme až a to bude hotový čár. A vidíte, už je tady ten košík namalovaný. Mám už vypnout to video? Jo. Tak jo, tak ahoj.